každý bych chtěl dělat komika. Hele, stopař, no to je fajn, tak já ho vezmu. Já jsem nikdy nevzal stopaře. Ty máš takový stand to prostě nemůže někdo jen tak vzít a skopírovat. Vítáme vás v podcastu Bez humoru. Jsem tady já, Tigran Hovakimjan. Jako vždy je tu se mnou Pavel Hrdlička. Pavle, ahoj. Dobré ráno. já jsem chtěl začít s takovým tématem, který bych chtěl probrat jenom na dvě minuty a pak bychom přešli povídání si o komedii, stand a tak obecně v životě, protože si náš podcast posloucháte nějakou dobu, což znamená, jestli jste třeba poslouchali aspoň jeden díl předtím, tak tohle je podcast nejen o stand-up komedii, ale i o tom, kam se tenhle rozhovor vůbec vyvrbí a někdy zajdeme i hluboko do lidské psyché. Filozofická témata, to, co nás baví, to, co nás zajímá a někdy i povrchní kokotiny. Takže... No. <laughs> myšlenka, kterou jsem měl a kterou uh, jsem si vlastně povídal uh, s Jirkou Jakimou, a, to je, to je, a napadla mě otázka. Jsem si říkal, musím se zeptat Pavla mm -hmm. na tuhle otázku. Když, když se koukáš na porno, <laughs> tak představuješ si když se jako chlap dívá na porno, na heterosexuální, já to musím upřesňovat mu furtou, když se mm -hmm. heterosexuální chlap dívá na heterosexuální porno, představuješ si, že seš ten týpek v tom pornu, nebo se díváš na dva lidi, co mají sex? <laughs> já jsem o tom nikdy nepřemýšlel, a já jsem si říkal, hej, takže tohle je to, co mě vlastně určuje. Jak to je? teda Já, já představuju si, že jsem to já na místě toho toho chlapa, nebo se dívám jako na dva lidi, co mají sex. Víš, když se zeptáš na takovouhle otázku, no. tak je dost pravděpodobný, že ten člověk, koho se ptáš, si říká, aha, teďka když odpovím nějak, tak to bude špatně, protože... <laughs> A možná, možná je třetí možnost, já nevím. Možná je nějaká třetí možnost, možná si představuji, že jsi ta ženská, ta, ta víš, jako, že můžeš, nebo, nebo, si představuješ, že, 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 to režíruješ a říkáš jim, jak, co mají dělat, a, nebo si představuješ, že jsi za kamerou, nebo si můžeš představovat, že jako sleduješ od někaď z dálky, jako nepozorovaně. A nebo tě zajímá ten příběh. No, to, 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 to je <laughs> Jako režisér si řekneš, jo, jo, tam mají divné barvy. <laughs> No, tady to, tady ta kompozice, to, to ne, to je, to je špatně. To je špatně, je tam vidět protagonista, ale antagonista tam není, takže tady a vůbec ty titulky špatný. No počkej, já jsem na tím nepřemýšlel, tak uh, jaký jsou, jo, tady ty dvě varianty. protože já vlastně toho chlapání nevnímám. No. Jakože takhle. Což ale neznamená, že tam není. <laughs> já ho nevnímám. Já bych jako úplně asi nejlepší porno by bylo, jak, aby tam ten chlap nebyl, ale byla tam nějaká mužská síla v tom, ale nebyl. Vidíš, takže pokrok, a o tom jsem měl možná taky nějaký stand-up a teďka tak máš virtuální realitu, to znamená nasadíš si brejle a toho chlapa tam nemáš, protože jsi to ty. Ale to on ono, to jak je pravda. Ono za chvíli to tak bude, že jo. Jako, ono už to je, ale myslím si, mm -hmm. že za chvíli to bude jako třeba dostupný. Ono už to je dostupný, teďka Alza už jede, výprode. Ale myslím, že, jako, že VR, Braille budou jako je televize dnes, že to má každý doma protože VR brýle nemá každý doma, že jo? Tak už to dneska stojí třeba 15 tisíc. Já vím, já vím, ale chápeš, že furt to, nemá jako, furt to není takový to, že no, jsem se včera díval na televizi a víš, že a za chvíli to Aha. bude, no, jsem včera měl ty VR brýle a víš, to jsou dva určující směry pokroku, na základě čeho vždycky nalezneme nějakou novou technologii jako lidstvo, a to je válčení a pornografie. Válčení a pornografie, mm -hmm. to je pravda. Máš spoustu materiálů, spoustu technologií, díky, díky kvůli válkám a různým sporům. To je pravda. Výrobě zbraní a zároveň ten internet je rychleji jenom z jednoho důvodu. Mm. <laughs> vlastně VHSK taky jako měli boom díky tomu, že průmysl se rozhodl, že bude vydávat ty videa na VHS, -kách, protože vím, že byla i jako druhá společnost jiná, která nedělala VHS, ale zase jako nějaký jiný kazet, nějakou, myslím, že to byl takový čtverečky, ne? Hmm. že to nebyl obdélník. Ale porno musel si vybral VHS a proto ta, bylo to daný. A bylo to daný, že VHS ovládla na chvíli svět. Pak přišly DVD, že jo. No a pak internet. A teď a třeba byla ta technologie Blu-ray. Já jsem si říkal, no tak to je další krok, to je další velká a, věc. Ale vlastně... a do té doby uh, přišel streaming, no. přišel Netflix. A kdo si kupuje dneska disky na blu ray dům? No a ty jako, jsi takový technologický znalec. Já jsem jaký rád, rozdíl? že jsme zakecali tu původní otázku samozřejmě. <laughs> na kterou jsem nemusel odpovídat. Uh, jaký je rozdíl mezi... DVD a Blu-ray. Co je Blu-ray? Co má Blu-ray navíc? Co nemá? Blu-ray má větší hustotu toho disku, takže se ti tam vejde víc dat. Okay. A Když máš film na DVDčku, tak to bylo v nějakém HD, -čku, ale na tom Blu-ray, tak máš prostě větší kvalitu a bylo to třeba pětkrát nebo... víc. Jo, takhle. Pětkrát jako větší takže můžeš kvalita. mít 4K v Blu-ray. Já nevím, jak bylo přesně to rozlišení, ale minimálně i ta obrazová kvalita toho výstupu byla prostě výrazně větší. Hmm. Tak víš, tohle to, to mě úplně přeskočilo. Pán prstenů, víš, jako, že stojí za to koukat třeba na Pána prstenů no, nebo na takové ty hmm. velkofilmy. No ale Teď to můžeš... byla strašně krátká doba, kdy vlastně si říkal, aha, to je zajímavý, ale pak postupně... Uh, přišel Netflix a streamování a ty se na to podíváš v perfektní kvalitě jenom na kliknutí a o tom, v tom je ta jednoduchost, že ty nemusíš někde zacházet s nějakýma nosičema. No, až Nedávno Netflix. jsem byl u kamaráda a viděl jsem obrovskou knihovnu DVDček. Ty vole, to už... Mě to úplně to je, dýchla to je historie, veji. víš, no. takový, říkám, to, to to víc Zbytečnou věc jsem neviděl za poslední dva roky. Ale ty <laughs> vidíš, kolik v tom je peněz, že třeba... Každý to DVD, tak je třeba za pěti kilo. No, někdy právě víc za víc. No. A vidíš tu obrovskou sbírku, to je prostě knihovna, to je obrovská knihovna DVDček. Myslíš si, že DVDčka za nějakou dobu se budou pouštět jako gramofonové desky? Jestli řeknu, pustíme si tady na DVDčku. Matrix. No, tam je ten problém, že já jsem přesvědčený o tom, že ne, protože mám tu zkušenost i s cd že ono to nevydrží zase tak dlouho, to Aha. vydrží třeba 10, 15 let, když vypálíš CD, -čko, tak ono po nějaké době, i když je docela dobře uskladněný, tak vlastně přestane fungovat. Hmm. Ta výhoda je, že teda ty DVDčka, který, na kterých jsou ty filmy, tak nejsou vypálený, ale jsou vylisovaný, takže to vydrží o trošku díl, ale, vlastně. ale prostě bude čas, kdy to přestane fungovat, což u těch desek naštěstí je mnohem delší doba. Tam... Je to tam kvůli tomu, že to je vlastně že to jako fyzická dírka tam v tom, že no. protože ten, ta jehla přechází přes ty jednotlivé no. a to, tam jsou dírky takhle a vydává to tóny, takže je to jako fyzický něco, že, že když to jako můžeš přehrát několikrát, ale furt to tam jako je. No tak Vlastně, čistě teoreticky u toho DVDčka to taky je fyzický, ale je to Mikro, mnohem menší, jako že to je vypálený ano. nějakým blazerem, blazerem nebo prostě. No, uh, Dobře, už jsme tomu věnovali <laughs> víc, než, než, než si to zaslouží. <laughs> My jsme se tady bavili, což mi přijde jako skvělý téma, že jsme se tady bavili o nějakých nápadech a ty jsi říkal, že nápady jsou hrozně přeceňovaný, což si nepamatuju, jestli jsme řešili, možná jsme to řešili v nějakém díle, ale jenom jsme se o to jako nějak otřeli, že, nápad je jako jedna věc, ale ta, jak se tomu říká? Realizace. Realizace, execution jsem chtěl říct, ale vlastně to je asi to slovo, je jako věc druhá. A já jsem říkal, že, mám, kamaráda, co je, co je ajťák, a vlastně Mám jako spoustu nápadů, co se týče aplikací, ale jsem jenom vlastně ten, kdo má ty nápady. A udělat to za mě musí někdo jiný. Takže jsem ti chtěl říct tenhle nápad, bychom řekli, si to jako správního a toho technického hlediska hmm. je možný. Nápad na aplikaci nápad na aplikaci. Takže poslouchejte, jestli chcete vydělat milion mm. dolarů, tak milion teďka, dolarů, no, teďka tady zdarma v rámci našeho podcastu Tigran dává biznisové rady. Businessové rady. Já, protože jsem pracoval v autoškole, tak jsem dostal takový nápad, že protože máš spousta řidičů, co by chtěli, co mají řidičák, ale dlouho neřídili a chtěli by zkušební jako jízdy, aby si to připomněli. Mm. Takže jsem dostal jako nápad, že by to byl jako Uber, ale pro lidi, co se chtějí naučit řídit. To znamená, že by za tebou přijel. Že ty bys třeba vyšel z práce a řekl bys si, dobrý, teď jako mám cestu 20 minut domů autem, tak místo toho, abych se volal taxi, tak já si zavolám autoškoláka. Ten přijede, má tu aplikaci, mm -hmm. přijede a ta aplikace ti vypočítá, kolik stojí ta 20-minutová jízda. Vlastně? Jo, protože třeba jízda hodinová Aha. stojí, já nevím, 600 korun, tak ti to vypočítá na 300. A ty prostě to odřídíš domů z té práce a pak ty peníze se převedou tomu autoškolákovi na účet a, a je to jako v pohodě. Mm -hmm. Je to to samé, jako Uber, Liftago, akorát řídíš akorát, ty no, protože... a máš tam někoho, kdo tě kontroluje. Ano, ano, ano jakože samozřejmě ten autoškolák musí mít jako to osvědčení, že, jo, že je učitel, musí mít to auto, který má brzdy mm -hmm. na jeho straně, aby tě mohl zastavit ano. a tak. No a říkal jsem si, tyjo, to je by v době, kdy budou, to bude fungovat třeba max 10 let, protože v době, kdy budou elektromobily a všechno budou dělat za tebe, tak už vlastně ten člověk nebude moc potřebovat řídit. Ale Ford prostě se mi vozívají lidi, i když už nedělám autoškou dva roky, tak Ford se mi někdo zavolá a řekne, já bych potřeboval si osvěžit prostě. Víš, že ano, moje manželka má řidičák, ale prostě nejela dlouho potřebuje jako nějaký jízdy tohle. Takže kdybyste chtěli jízdy s Tigranem pod video dáváme speciální odkaz. A tam <laughs> na víš, něj, ale na to něj, je geniální nápad. E, moje zpětná vazba hned bezprostřední, protože jsme o tom neříkal před tím natáčením, no. takže já to slyším teďka reálně <laughs> poprvé. E, Mně to připadá jako skvělý nápad. Mně to přijde zajímavý, protože já si vzpomenu na dobu, kdy jsem třeba neměl auto. Hmm. A třeba občas jsem používal nějaký služební nebo jsem si i auto půjčil, a tohle by mi přišlo zajímavý, protože ten problém, který ty by jinak řešil, tak by si říkal: No, dám si kondiční jízdy. Ano. Ale ty musíš vyřešit strašně moc věcí. Ty musíš si vybrat tu auto školu, ano. musíš se s někým bavit, musíš si domluvit nějaký závazný termín, což tady by bylo ale ad hoc. Že třeba. Ano. Ano. Uh, ty autoškoláci by vlastně vykrývali nějaký svůj navíc volný čas. Ano. Někdo mi nepřišel, anebo jsou to takové časy, které nejsou OK. Oni jinak by měli klasicky svoje hodiny. A pak by měli ještě navíc tohle, pokud by je to zajímalo jo, jo. nějakým způsobem. Protože jako no. autoškolák třeba tak, když odjedeš jízdu, pak se vracíš, pak potřebuješ nějak mm. se dostat domů. A ty si můžeš jako vyhledat ve své lokalitě člověka, který třeba jede stejným nějakým mm. směrem, tak místo toho, aby si jel domů zadarmo, tak prostě ten člověk tě jako odvezeš ho domů a máš to pět minut od svého baráku, takže máš plus 300 navíc. No, to je užasný. víš? A nebo vlastně už jako nemusíš, že, že, ty můžeš dostat osvědčení a ty si nemusíš dělat, udělat autoškolu, víš, nemusíš udělat společnost, propagovat jí. Ty můžeš prostě jenom Jezdit kondiční jízdy, ano. to je celý. Ano. to je to, vlastně a, a ty kondiční jízdy samozřejmě stojí víc, než jako bys jezdil taxi, protože taxi vodněkat někam, když stojí 300, tak kondiční jízdy by stály 600. Ano. Protože je to něco navíc tomu člověku. A pořád nevíc. by to bylo v pohodě, pořád no. by to bylo zajímavé, protože někdo by si řekl, no tak, když teďka přijdeš do nějaké autoškoly, tak ti řeknou, my vám jako nedáme jednu kondiční jízdu nebo dvě, my vám dáme třeba tady Deset, balíček deseti hodin a ty už si říkáš, no a budu to dělat, nebudu to hmm. dělat. Tady bys nainstaloval aplikaci a prostě tak bys Tam si dal jednu a... I časově závazný, to je třeba, jo. Tak tady si dáme ty hodiny, musíme si domluvit příští termín. Ano. A ty si řekneš, já nevím, kdy mám no. čas, já mám toho tolik. A pak, jenom, a pak většinou přijde ten termín a ten žák ti zavolá, já se mluvám, dneska to nestíhám. Nebo ten učitel ti může ano. zavolat a říct, jo, nějak se mi tady něco to. A t, tam jsem si pak říkal, že je nebezpečí, nebo nebezpečí, tam je, to byl by v tom, že ty pak nemůžeš zabránit tomu učiteli, aby on se domluvil s tím žákem pak mezi sebou, že hele, pojďme to nedělat přes tu aplikaci, protože nechci tu, ty aplikaci platit 10%, což jako zaplatí 60 Kč, prostě ze 600, si myslím, že není tak moc, jo, ale že on se řekne, tak dáme si jako spolu jízdu, že se domluvíme a já přijedu, víš, ale pak jsem, pak jako, jak si správně řekl, ten člověk prostě nemá čas na to, že nemůže mu říct, že si ne. bude mít čas nebo nebude. Že jo? Ty to nechceš řešit. No. no takže já už mám teďka geniální nápad, že já až to budu za týden stříhat tohle video, <laughs> tak to vystřihnu a po večerech, a po večerech budu programovat. Tý, tý, tý. A... Ale ty, když no. mám takovou aplikaci a ty bys to hlavně mohl propagovat, ty bys byl hlavní tvář, že bys no, tak. třeba měl tři hodiny týdně a že ta autoškola by byla s tebou, že by prostě... Ale jako, kodně, <laughs> jako takhle, kdyby, ti to jako šrotovalo hlavě a chtěl bys do toho jít, tak není, není problém. Já bych vyřešil tu právní složku toho, protože jsem v tom jako vyznám a mám ty známý na těch jako magistrátech, který mi můžou říct, jo, hele, tohle neprojde, nebo jo, tohle projde. Jo, to byla ta afera to... s těma řidičáky, ty tě známí na těch magistrátech teďka. to je zase to je zase něco jiného. <laughs> Ale hm, nevím, přijde mi, že tohle je jako. Vidím teďka jedinou díru v tvém biznisu a je no. velice aktuální. Teďka je nějaký návrh zákona, hmm. že by mělo projít, že se bude dát řídit od 17 let hmm. a tím pádem v jednu chvíli, pokud by to prošlo, tak ty máš tisíce, možná deseti tisíce, kolik je, letech mm -hmm. zájemců navíc, to znamená, že ty autoškoly budou mít přetlak. A to je díra. Nebo? To je, no, mm, jako v pohodě, ale ty vlastně, ty díra, tady, že, budou, že, že, mít čas. že budou mít úplně plný no. kalendář. Hele, takhle, já jako, zase to vidím z pohledu autoškoláka, pro mě jako pro autoškoláka je vohodně lehčí, když vím, že ten student nemusí dělat zkoušky potom, že už je má. No jasně. Víš co, že já ho můžu naučit takové věci, které jsou opravdu jako důležité. Hmm. Jakože všechny zákony jsou důležité samozřejmě. <laughs> Ale prostě řekne, víš co, že on se nemusí pak srát s tím, že no a když máte přívěs, který je dál než bl, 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 víš, to nikdy nebudou mít, nikdy, nikdo, nikdo nebude mít přívěs, nikdo, <laughs> prostě, jo, nebo když vám bude trčet něco dál než metr, čím to musíte označit, víš to, jako jo, ale nikomu nic nebude trčet dál než metr od auta, to prostě jakože jednou v životě možná a to si ano. pak najdeš, jak to musíš udělat. Takže pro mě je lehčí, jako já si umím představit, že by byli jenom učitelé, který by fakt jezdili jenom uh, kondiční jízdy, protože mě to třeba bavilo, protože jsem dostal peníze na ruku, jako hnedka, to dostaneš v ten hmm. moment, jo, nen, nen, není to tak, že ti dají, odjezdíš 21 jíst, pak ti daj peníze, nebo půlku ti dají teď, že odjezdíš 10 hodin kondičních jízdeně a máš 5000, hmm. což je super, jo, hmm. 2000 řekněme, že 15 den na benzín, tak jsi za 3,5 jako úplně v pohodě, jo, to, to máš za 12 hodin, 13, 14 hodin jako jezdě, hmm. jezdění, jezdení, že Výhoda i nevýhoda je jedna věc, a to je, že máš vlastně víc učitelů. Protože ty si řekne, jo, ty máš víc učitelů a každý může třeba na trošku bát na něco jiného a řekne ti třeba něco navíc, že to může být výhoda i nevýhoda. A nevýhoda je, ono, prostě někdo ti sedne nebo ne, a ono to koluje různě po sociálních sítích nějaký záběry těch učitelů, hmm. který na toho člověka žvou nejsou OK, ale to je úplně jednoduchý, to vyřeší ten trh s těma hvězdíčkama. Ano, jsem, Ty dáš prostě tři hvězdičky a pak s tím někdo jezdit nebude. Ano, přesně tak. Jako, přesně tak. Já když se koukám do aplikace, jestli pojedu s taxikářem, tak když má 4,7, tak si říkám, no, proč nemá 4,9? <laughs> Není to nějak málo? Jako 4,6 je už málo dneska. No? Je, to je, ale prostě... to nikdy nevíš podle mě tak taxikáři, co jezdí v pátek večer a sobotu večer, tak mají nejmín, protože ty lidi jsou, mají, ty lidi se s nimi dostanou do hádky, ožralý. A on jim říká, prosím vás, uklidněte se, ne, ole, pičo, já ti dám tady hvězdičky, ole, jednu, víš, a hmm. není to jako bohužel větší část jejich vina, ale vina těch prostě lidí, no. Tak tohle byl jenom nápad, který mě napad a... To je dobrý nápad. Jakou aplikaci uděláme teda na stand-upy? No, to jsme... Já nevím. Já bych jako rád měl aplikaci, nějakou jako Stand Up .čr, a měl bys tam všechny vystoupení, videa, komiky, víš, jakože... Jak mm -hmm. chci vidět tohohle komika, nebo... Takhle, chci podporovat třeba tohle komika, že jednou měsíčně mu budu posílat 50 korun. chleba, nebo, rohlík. nebo chleba, rohlík. A on mi na oplátku za to dá jako zdarma lístky všude, kde bude vystupovat. Řekne vtip jeden, má mi zavolá a řekne no. mi vtip. Vtip na dnešní den. Jako to uděláme jak Martin Dejdar, že nechte si poblahopřát od komika za pět tisíc. Víš, že, <laughs> možná, že moje maminka má narozeniny, mohl bys si vyroustovat, prosím tě, jenom tady a on ti pošle pět tisíc. Tak to, má, to, je ten, že jo, Jeff Ross je na těch, na těchhle amerických stránkách, <laughs> A nějaký kluk mu právě poslal, hele, ten kamoš má narozeniny, můžeš ho jako pět minut roustovat, jmenuje se bla bla Prostě Jeff Ross mu poslal zpátky video, kde prostě ho roustuje mm -hmm. pět minut a říká, jak má debilní jméno a že vypadá, jak nevím kdo a takhle bla bla A je to, je to prdel, no. ale stojí to třeba 500 dolarů. No. Víš, kdo si myslím, že to dělá z našich známých? Kdo? Dominik, Rockstar. Že dělal s tím, jo. s Adolfínem, že byly nějaký videa. Jo. Ale... A konce jsem jedno viděl od nějaký kamarádky. Jo, je přání k narozeninám. Jo, že měl tak, jo. přání k narozeninám. Tak od Adolfína je to asi, bych si taky nechal udělat. Jo, je přání k <laughs> No, ale ty nápady, jak jsi říkal, je to lehký, když tě to napadne, tak... To máš jako v hlavě, říkáš si, jo, takový ten prvotní impuls, to je super. A, ale ta práce je na tom prostě to nejtěžší. Já s tím mám zkušenost v tom, že tím, jak jsem třeba 9-10 let podnikal, tak tě tak lidi mají zafixováno, že máš prostě blíž k tomu podnikání. Tak za tebou občas chodí a říkám, já mám výborný nápad, víš, a ještě se tak koukaj, aby to náhodou nikdo neslyšel. Aby to, a já jsem úplně v klidu, já řeknu, hele, já mám třeba několik nápadů, já mám třeba tři, čtyři nápady, já tomu říkám nápady za milion. Tam, takzvaně v šuplíku, mám někde popsaný v nějakých mých oblíbených tabulkách, co tam všechno bude, jak to bude vypadat. Zatím jsem to nikdy neudělal, nebo třeba jsem nějakým způsobem začal. Proto jsem tak rád, že máme třeba tenhle ten podcast, Protože ten rozdíl je mezi tím, že tady mám partiáka, že tady jsme ve dvojici ano. a posouvá se to jenom díky tomu, že mám závazek vůči sobě, ale i vůči tobě. Že ano, Vím, že se ano. tady prostě potkáme, natočíme díl, vím, že musí vít každý 14 dní a posouvá se to dál. Ale to, že máš nápad a jsi sám a nemáš třeba partiáka, hmm. tak si říkáš, to by bylo úplně výborný. Ono by to bylo, ale jak začneš? Co uděláš? Uděláš ten první krok, přesně jak je to v těch motivačních videích, ale oni mají v tomhle pravdu. Prostě nápad je OK, ale je potřeba akce. A hodně lidí si, když se zamýšlejí nad tím, že by třeba rádi podnikali, tak si říkají, no to je těžký, to musíš mít dobrý nápad. A všichni si představějí Facebook, Uber, Instagram ano. a říkají si, musíš mít nápad. Ale. Vlastně nejzajímavější na tom je, že když ty chceš vydělávat peníze a chceš podnikat, tak ty nemusíš vymyslet znova Facebook, ty nemusíš podnikat v tomhle. Ono stačí vzít naprosto normální, obyčejnou věc a jenom ji třeba udělat o trochu líp než ostatní, mm -hmm. udělat službu. A četl jsem právě jednu nějakou takovou podnikatelskou rozvojovou knihu, a tam byla informace. Schválně si typni, uh, co dělají nejčastější dolaroví milionáři. Jaký mají druh podnikání, jaký mají druh biznisu. Hmm. Myslím si, že řeší problémy lidí. Uh, ano, řeší. Ty vždycky, ty, když máš <laughs> nějaké <laughs> podnikání, tak vždycky je to řešení nějakého problému lidí. No, jakože v jaké sféře mm -hmm. podnikají? Nevím. Taky. A nejvíc dolarových milionářů je, že podnikají v čistírně. Prostě dělají čistírnu, dry cleaning. Cože? Protože to je obyčejná služba, mm -hmm. která je třeba v Americe víc využívaná, ano. jak u nás. A oni udělají naprosto jasně definovanou službu. Ty víš, co máš dělat, když ano. máš čistírnu. Kdy si to dokážeš představit. Dokážeme ano. si to představit všichni. Akorát to děláš třeba líp než ostatní. Mm -hmm. a nebo rychleji, nebo nějak, jako, že k tomu přidáš nějakou přidanou hodnotu. No jasně, jsi třeba rychlejší, dáš nějaký vyzvedávací hmm. místa, dáš k tomu čokoládu navíc, já nevím, jo? Na, napadně tě x věcí, ale ty nemusíš vymýšlet Instagram, když chceš začít podnikat, <laughs> tak si řekneš, co by mě tak bavilo, nebo co Nám. by mě zajímalo, anebo můžeš, přistupovat ne z toho osobního hlediska, ale z toho podnikatelského, tak asi budu chtít podnikat tady v té lokální oblasti, třeba um, Mladoboleslavsko nebo Mostecko, nebo co tady chybí, mm -hmm. co, co tady není za službu, co je jinde. Dáš do toho nějaký peníze, nějakou energii a podnikáš v tom. Ale to, co je důležitější, než to vymyslet, tak je, co, dělat? co začít dělat. <laughs> A jaký to pro tebe bylo jako jít z toho podnikání do, do každodenní práce? Bylo to jako takový to, uf, řekl, že dobrý, tak teď už je to jenom tak, že to, že budu, vím, co mám dělat, nemusím vymýšlet nic navíc, anebo pak mě za nějakou dobu si řekl, že tomu chybí nějaké, nějaký takový ten adrenalin, ten drive, mm. že vlastně nikdy nevíš, co se stane. Tak. U mě naštěstí tam byl trošku přechod, Protože jsem ještě pořád podnikal, ale už to třeba nevydělávalo tolik, nebo ten projekt ne, jako nebyl tak velký, a ještě jsem u toho měl zaměstnání. Ale byla určitá doba, když jsem byl uprostřed takový nejlepší doby našeho podnikání, kdy mě vůbec nenapadlo, že bych někdy dělal klasickou normální práci. A jsem si říkal, no to já už. To nepotřebuju. A ještě jsem třeba byl, uh, dodělával jsem vysokou školu a jak jsem si říkal, no to nebudu potřebovat. To prostě už jako chci to dodělat. Nakonec jsem to dokončil, takže mám mm. vlastně vysokoškolský titul. A vlastně po pár letech jsem zjistil, že občas se hodí, jo. I když se člověk uchází o práci, no, no, no. samozřejmě zkušenosti, co umíš, tvoje schopnosti, ale někde se na to občas kouká. No mm. a teď. Uh... Ti to přijde jaký jak, jako zaměstnání. Nebo že, no jsi tak jako s tím v, v, v pohodě, že chodíš do práce, jsi jako klidnej, Jsem nebo, zaměst... nebo, ješ, nebo ještě jako sníš o tom, že si říkáš, dobrý, tak kdyby to bylo takhle, tak bych vlastně nemusel. Neměl bych. Nikomu bych nic nedlužil, mohl bych jako dělat jenom sám na sebe, nebo by by něco vydělávalo a já bych se věnoval tomu, čemu co mám rád. Já tomu říkám podnikatelské myšlení, a to je jakmile ty někdy ve svém životě zažiješ tu vlnu toho, že podnikáš, mm -hmm. tak se toho už nikdy v životě nezbavíš. Okay. Už to tam vždycky bude. Já přijdu do nějaký třeba restaurace, takhle se podívám okolo a říkám si, co by tady mohli zlepšit jako podnikatele, co by mohli nabídnout za lepší servis. Ale koukám na to očima podnikatele. A vlastně já neustále přemýšlím o nějakých zlepšeních a říkám si, co bych tak mohl dělat. Jo? Částečně je to daydreaming, to znamená, že tak jako si vysníváš Aha. a tak, což je do určité míry ubíjející, pokud dlouho neuděláš nic, co bys nějak vyprodukoval. A tím právě jsem moc rád, že děláme spolu <laughs> tenhle ten podcast, protože já vidím reální výsledky. Jo? My natočíme epizodu... Sestřihám to, vydáme a pak slyšíš nějakou třeba zpětnou vazbu od lidí. To je úplně jo, jo, jo. ideální věc. Takže vlastně nikdy jsem se toho nezbavil, že bych dělal něco dalšího. Jsem zaměstnaný, je to můj hlavní zdroj příjmů. Mám takovou práci, že když si seřadíš různé práce vedle sebe, tak bych to považoval za jednu z nejlepších. Aha. Každopádně toho podnikatelského ducha a toho myšlení, toho se nejde zbavit. To je to samý, jako když ty si zažiješ uh, vystoupení na pódiu a zažiješ ten pocit, jaký to je, když ti lidi tleskají a když se smějou. No, asi vlastně, no. A jakmile tohle jednou zažiješ, je to podobné, jako když máš stand vystoupení nebo jakýkoliv vystoupení před živým publikem, lidi ti zatleskají, smějou se, tak jakmile jednou zažiješ tady ten pocit, mm. tak ho chceš zažít znova. A stejně je to s podnikáním. A nebo s cestováním. Některé lidi to mají tak, že musí vypadnout do zahraničí, někam se podívat, tak jedou na nějakou cestu do Japonska nebo hmm. do Ameriky, žijou z toho další rok, dva, ale pak zase potřebou znova. Potřebou znova někam vypadnout. Ne všichni to mají, je spousta lidí, kteří říká, co bych tam dělal. No, stejně jako každý taky nemá to, že by potřeboval se prezentovat lidma na pódiu. To jo, no. Což mi přijde divný, jak to, že to nemá každý. Jak to, že to nemá každý. Jak že to každý nechce uh, být jako na pódiu. že by se úplně rvali o to a říkali si, no, to ale chceme všichni. všichni chceme na, všichni, všichni jsme na, ten open mic. Každý, každý bych, chtěl no. dělat komika. Kdybych bych chtěl dělat stand-up. A, a neplánuješ jako ještě podnikat v budoucnu, nebo když, jako, jak můžeš říct s tím pocitem, když víš, jaký to je a ty to neděláš? No, ono je to čím dál tím těžší, víš? protože já jsem začal podnikat, když jsme byli na vysoké škole no. a ten pocit toho času a těch zdrojů a energie je úplně jiný. Jo? Já, jsi, no. já jsem začal podnikat v roce 2007, no. což je 15 let zpátky. Okay. A byl jsem ještě na vysoké škole, byl jsem, co, tomu hodně pomohlo, takže jsem byl v některých ohledech dost naivní, i třeba Aha. s tím partiákem. My jsme třeba nevěděli, že to nejde udělat, no tak jsme to udělali. Ne. Víš, to je taková ta klasika, ty nevíš, no tohle asi nepůjde, nebo to by nešlo. A dneska bych spoustu těch věcí, co jsme tenkrát dokázali nebo udělali, tak bych se do toho ani nepouštěla, že bych si, no tohle, Mm -hmm. To třeba nejde. Víš, jakože na jednu stranu je výhoda, že ty máš tu zkušenost, a na druhou stranu ale je to i nevýhoda. A co slyším strašně často jako zpětnou vazbu od lidí, a to, že jsem třeba podnikal, ale už v tom oboru nepodnikám, říkají, no jo, tak ale aspoň z toho máš ty zkušenosti. A já říkám, jako OK, je to dobrý, ale ty když třeba máš nějaký podnikání, a to Nevíde, tak ty máš tu zkušenost, že víš, jak to nemáš dělat, ale pořád ještě nevíš, jak to máš dělat. No ale minimálně. A to, to, to je právě to gro, ne? že o tom mluví, že jako je lepší uh, failnout jako několikrát a vědět, jak to nefunguje, protože hmm. po další krát, když to zkusíš, tak to bude možná to, ten pokus, který jako zafunguje, že jo. Protože samozřejmě, že nevíš, jak to máš dělat. Jakože... No, jenže oni dělali nějaký průzkum mezi firmama, třeba má, no. novejma, začínajícíma, a byli tam lidi, kteří už měli zkušenost s podnikání, a byli mezi nimi lidi, kteří podnikali poprvé. A šance na úspěch, kdo má větší šance na úspěch? Ten, kdo nikdy nepodnikal, anebo ten, kdo podnikal? A to jakože, jako, kdybych to měl říct, rozumně, tak asi jako ten, kdo podnikal, má no, větší šanci na úspěch. Je to intuitivní, takhle no. tě to napadne, ale oni v podstatě přišli na to, že to je zhruba stejný. Je to stejný. Je to stejný. Já si totiž myslím, že jako možná jako hodně záleží na tom, s jakým cílem do toho podnikání jdeš, protože jako jasně, je tam cíl, že, to, byt, že to, musí vydělat peníze. A. Jako za mě je blbý, když je to ten jediný cíl. Víš, jakože jasně, musí to vydělat peníze, ale musí tam být ještě něco do toho. Třeba, že to baví minimálně. Dělat, nevím, jo, jakože z toho máš nějaký jako pocity, protože když nějaký člověk tam jde čistě jako s matematickou hlavou, bez, em, em, v tom není emocně mm. angažovaný, že jenom prostě počty, ano, uděláme tohle, vyděláme tolik a pak musíme vydělat co nejvíc mm. a musí se to prostě, a každým rokem se to musí zvyšovat, tak jako asi to bude fungovat. Ale to někoho třeba taky baví, někdo si no. řekne, tak ten vydělek, to je to, co mě baví vlastně. Mě no. baví zlepšovat tu firmu tak, abych no. se podíval na konci roku na tabulku a bylo tam větší no. a zelenější číslo. Ne, to jo, to jo. Já si pak jenom říkám, jak jako prospíváš tomu světu, nebo toho, co, jako dáváš prospíváš práci lidem. vyděláš peníze, no. máš je pro svoji rodinu, to je v pořádku. Jo, ro rodina je jedna jako, jeden segment, pak máš jako, Myslím si, že se tady trošku ztratila komunita. Společnost. Komunita. Ano, mm. že, že možná to tomu, že komunismus, jo, ale jako, komunita není komunismus. Komunita je, je já nevím, řekněme si, já bydlím na Praze 13, Praha 13 by mohla být komunita. Je to nějaká komunita lidí, co žije v nějaké oblasti, komunita lidí, co má nějaký jako společný zájem. Mm. Ztratilo se takový to, že bychom si měli pomáhat. A teď nevím, nemyslím jako, oh, on se má blbě, tak mu pomůžu, ne. Takový to, že, že by všichni měli chtít, aby se všichni měli jako dobře. Víš, abychom, posoup, abychom se posouvali jako jednotný, ne národ, ale jako komunita. No? Jako, no. Že, víš, jako, že třeba máš stand komunitu, tak já mám, já mám vždycky radost, když někdo jako uspěje v něčem, nebo když někdo vyprodá vystoupení. Jo? Karel s Davidem Kloudou vyprodali teď uh, bourák, Aha. Jo, což tam bylo, nevím, 90 lidí. Jo. A měl jsem jako radost, protože vidím ten úspěch a snažil jsem se jim v tom jako taky pomoct nějak, nějak, to propagovat, aby to bylo dobrý. A takhle se myslím, ví, že ty pomůžeš někomu, ty pomůžeš třem lidem a tři lidi pomůžou tobě zase. Ano. Víš, že to je společně, jako jdeme nahoru. Je to, vlastně vracení do systému. jo, Tak někdo by to třeba pojmenoval nějak ezotericky, ale já to vnímám pragmaticky, že si řekneš, ale já vlastně rád pomůžu. A ne, že třeba nutně očekáváš, že se ti to vrátí. Ale ono se ti to vrátí. Ty z toho máš jednak dobrý pocit, protože si někomu pomohl a třeba tě to ani moc nestálo. Víš? Mm. Jako, že a, a někomu to pomůže hodně. A ten člověk si třeba za nějaký čas vzpomene a řekne si, hele, to bylo dobrý. To se, to se podařilo. To se mi nedávno stalo, teďka jsem si na to vzpomněl, že jsme jeli s kolegou autem a viděl jsem stopašku po strašně dlouhé době. Já jsem, já jsem, strašně dlouho neviděl stopaže. No. Což mi přijde divný, jo? že prostě třeba několik let jsem neviděl stopaže u silnice. Tak jsem tak mrknul na toho kolegu a říkám, ale stopaška, tak ji berem. A on, ne, tak jsem na to dupnul, jako na, pl, na brzdu. <laughs> Říkám: Dobrý den, kam jedete? <laughs> a paní řekla nějaké jméno města, který jsem vůbec v životě neslyšel. Hmm. To byla nějaká vesnice. Se teda přiznám, že tam, kam jsem jel, tak jsem to taky vůbec neznal. Okay. No a kolega po cestě na navigaci vlastně našel, že je to přímo po cestě, kudy jedeme. Okay. Tak jsme paní vzali, pokecali jsme a já jsem si vzpomněl, že já to vlastně vracím do toho systému, protože mě když bylo 18, 19, tak jsme s kamarádem stopovali po Evropě. Aha. A dost často se ti stane, že tebe berou lidi, kteří dřív stopovali. Je to tak. Ty lidi, kteří dřív stopovali, tak zase, pokud mají auto, jsou starší, protože často třeba stopují mladí lidi, kteří nemají třeba tolik peněz, nebo Nemají auto hmm. nebo nemají nějaké další možnosti, tak prostě tu svoji cestu řeší tímhle způsobem. Hmm. A když jsou starší a třeba úspěšnější, tak si pořídí auto a říkají si: Hele, stopáš, no to je fajn, tak já ho vezmu, protože já jsem taky stopoval. Jako stopoval bych, já bych stopoval, já bych zastavoval, jako kdyby byl v Armenii, tak tam bych zastavoval lidem. Hmm. Protože tam z nějakého důvodu lidem věřím. <laughs> protože tam lidem stačí málo k životu. Aha. Víš, že vím, že jako nebudou chtít dvokrát, bla, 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 takhle, jo, ale tady prostě mám strach. Nemám vzal stavu. jsi v Čechách někdy stopaře? Ne, ne. Já jsem nikdy nevzal stopaře. Ne. A stopoval jsi někdy sám? Ne. To je ono. Já si myslím, že kdyby stopoval, tak by si vzal stopaře. Asi jo. To je ten rozdíl, protože. A já jsem se třeba divil, že my jsme stopovali s mým kamarádem, tak jsme byli dva. Uh vysoký kluci, jeden celý v černém. Já jsem tenkrát chodil, prostě, aniž by to bylo v nějakém přesvědčení, tak prostě se mi líbila černá barva, tak jsem měl. Byl jsem celý v černém, ten kamarád celý v maskáčích. Měli jsme v obrovský batohy, každý 20 kg, protože jsme byli na velké uh, cestě. Za s nás, jsme byli prostě zarostlí, teďka jsme se myli každý pátý den, když jsme byli někde v nějakém kempu pomalu. A nás vzala třeba občas nějaká důchodkyně, nebo mladá holka, nebo hmm. mladý kluk, prostě třeba s bratrem čtyřletým. Víš, a takovýhle lidi je, nás brali. Je, je. A já se říkám, vzal bych nás, kdybych já byl v té situaci. A já se říkám, OK, tak třeba víš, je také rozdíl, když vezmeš jednoho člověka, když vezmeš dva lidi, když vezmeš třeba kluka a holku, yes, anebo yes, když bereš dva chlapy. To je třeba taky velký rozdíl. Ale jako logicky tenkrát asi bych si to neodvodil. A teď, kdybych viděl takhle dva chlapy, řeknu si, OK, že jo, jsou rozcuchaný, mají maskáče, tohle, tak samozřejmě, že mají jako oblečení, protože hmm. asi chodí jako hodně, jin, jin, a mají batohy. ty jedeš nějakou rychlostí kolem cesty a ty to rozhodnutí, jestli musíš vzít stopaře, musíš udělat během tří vteřin, to rozhodnutí musíš ano. udělat rychle, ty na tím nepřemýšlíš, to je tím ne způsobem, té podvědomí, prostě vemu, nevemu. A většinou to je, no, radši ne, On je někdo jiný. A veme, a je, když... a veme ale aha, to je to, no, no, že veme. Uh, taky ne. Já si <laughs> pamatuju, jak jsme třeba stáli u cesty a náš rekord byl třeba 8 hodin. My jsme stáli u cesty, říká tam stojíš, jsi tam v prachu, sluníčko svítí, nebo prší, nebo se to střídá a ty takhle a držíš tu doku. Vy jste nestopovali s tím působem, že byste jako šli? že byste jako šli a stopovali, protože za těch 8 hodin jako i pomalou chůzí dojdeš Co třeba. Jsi na blbém místě a tam je jo. strašně důležitý u toho stopování být na dobrém místě, kde ti můžou zastavit. Jo, a kde to je i bezpečný, víš, pro tebe, protože ono jako někde ujít a dostat se do nějaké úplně mini vesničky, mm -hmm. od tam se nedostaneš. Jo, takhle. Hm, to je pravda. A někde je blbý, když ti někdo chce pomoct a doveze tě na blbý místo ještě. A ty, a ty se o tam to strašně blbě dostáváš. To vidíš to, já zase neznám. No, no to so... <laughs> já Jsou na to tech. vzpomínám uh, vlastně velice romanticky, tak jak to bylo super. <laughs> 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 mám z toho spoustu zážitků, to je pravda, ale co dneska vyřeší kreditní karta, tak je docela fajn. Uh, stopování, zážitky ze stopování k nezaplacení. Na vše ostatní je tady Mastercard. Ano. Kdyby jste Mastercard, Kdyby společnost MasterCard chtěla být sponzorem tohohle podcastu, tak nejsme vůbec proti. Ano, kdyby kdokoliv chtěl být sponzorem tohohle podcastu, <laughs> máme tady občerstvení od našich žen, jsme dostali, ano, tak to jsou největší sponzorem. To jsou dary. To je k nezaplacení, ano, to občerstvení. Ano. No, ale teď je v Německu stopování zakázaný, ne? Jsem si čili, že v Německu minimálně je zakázaný brát stopaře. Protože to vím, že jsme jeli tur s divadlem po Německu mm -hmm. a zastavili jsme na pumpě a přijeli za náma policajti takhle. Přijeli vedle nás a ptali se, jestli ten kamarád, který… Protože on chodil furt s baťohem, ten kámoš. Mm -hmm. A ptali se mě, jestli to není stopař, jestli jsem ho nenabral. A já jsem jako nerozuměl, I come, sorry, I, I don't speak German. A oni pak řekli nějaký anglický název, mm -hmm. pro stopaře, což já taky neznám. Mm -hmm. A pochopil jsem, že myslí jako stopař, jestli to není A já jsem řekl, že ne, že to je... My jsme divadlo, že my jedeme jako na, na a, a <laughs> Ne, ne, oni... my nejsme stopaři, my jsme imigranti. Jsme imigranti. Ne, my, a my jsme imigranti, jo, tak to je v pohodě. <laughs> A oni mi pak řekli, jo, jo, to je v pohodě, protože stopování je zakázané v Německu. mi řekli. Fakt. Mhm. No. Nebo takhle. Stopování není zakázané, mm. je zakázaný brát stopaře. No, Nesmíš takže. prostě brát stopaře. Což jako chápu. Jo, prostě nelegální migrace je tohle, mm. že se dostat úplně jako kamkoliv. Že jo, takhle. je třeba zajímavé, když jsme byli v Las Vegas tak tam je zakázaný třeba mávat na taxík, nebo si brát taxík jinak, než aplikací, cože? nebo přes dispečing. První moje reakce byla, cože? Přesně, jak říkáš ty. Ale je to z toho důvodu. Ono to dává smysl, když se nad tím zamyslíš, že jsi v Las Vegas, na místě, kde máš třeba pár dolarů, přijdeš do kasína, vyhraješ 100 000, 100 000 dolarů, ale... klidně, a pak jsi třeba mírně přiopilej, máš je... to v zadní kapse u kalhot, vypocácíš se z toho kasína... Mávneš na nějaký taxík, a dříve se stávaly bohužel teda případy, kdy v lepším případě toho člověka jenom nahatýho někde vyhodili v poušti, jo. takže to ještě přežil a někde jako o tom mohl vyprávět. A, takže z toho důvodu, a to pouze aplikaci. Mafiánské praktiky, víc, že, že když, protože on to většinou vlastnila, podle těch filmů, jo, jakože to kasino většinou vlastnila jako nějaká mafie. Asi, já nevím. Hádám. Hmm. A když někdo vyhrál 100 tisíc, tak si jako ten majitel toho kasína řekl, já teď mu postrčil taxi, který ho odvezlo na a těch 100 000. se zvrátil zpátky no. jako do, do Už to je zajímavý business model a to je právě ten biznisový nápad, nápad tygrane, který, který, si teďka dostal. Který můžou, můžou udělat jenom lidi z New Jersey. Sopranos. <laughs> Dobrý to je? Výborný. Jak, jak je, lehký jako udělat něco dobrého z těsta? Že, že ty máš jako na té těsto v různých jako podobách. Jako sladký, slaný. Hmm. To nebudeme stříhat, to necháme. Tak to nechal, nechal bych to tady. Dramatická pauza. Tak jako, taky ti ten mozek jede, že jo. Může jet, jet, jet a pak najednou přijde ten drop. Že Což je v pořádku, že jo. Jenom jako ty... Někdy prostě v tom životě nemáš jako co říct. No někdy nemusíš nic říkat. Jenom sedět u vody, dva chlapy, nahozená udice. Ne, to jo, to jo. A většinou, když nahráváš podcast, tak co říkat. <laughs> jo, <laughs> když nahráváš podcast, tak... Ale... Že bys nahrával podcast jako u ryb, že bys takhle seděl jenom a jednou za půl hodin bys něco prochodil, Ale jinak bys tam bylo ticho jenom a zvuk jako řeky a... to je právě škoda, že nemáme takovou, takovýhle cílový publikum. Teďka nedávno jsem viděl nějaký článek nebo spíš nadpis, že nějaká americká streamerka známá, no. tak měla víc zhlédnutí, když během toho streamu usla. Cože? a prostě streamovala nějaký obsah. Aha. Rozuměj, jako hezká holka streamovala nějaký třeba hraní her. Jo, jo, jo. A teďka usla a to její publikum tak <laughs> se zvětšil tak, zvětšil jsem, ten tak, tak se jim to líbilo prostě, jo, že na ní koukali jenom jak spí. Jo, takhle. Chápeš. A ne, ne nesimulovala to jenom, že No a kdybych vydělával víc, tak asi bych to sklidně simuloval. No, no, to je to taky zajímavé, jakým způsobem se dají vydělávat peníze. To mě až děsí, že jak moc ty můžeš dělat to, co tě baví a vydělat víc peněz, než kdy předtím. Protože třeba, když se předtím bavilo pletení, tak jsi jako nějak plet a něco si prodal, něco si vydělal. A teď tě baví hraní her a je to úplně jako nesmyslně jako vysoký příjem, mm -hmm. Jo, jako zase se ti musí dařit, jo, ale když jsi nějaký jako známější, jako když seš známější pletař v té době, třeba mm -hmm. před 20, tak se viděla jako o hodně mín, než když jsi jako známější hráč videoher, streamer, který jako za jeden stream a někdo, nevím, kolik mají milion třeba, nevím, můžou mít taky. Je to možný, že mají milion? Tam jim přijde hodně, když jsou zahraniční, To jim přijde hodně, no, no, na Only, ale… Na OnlyFans se holky jak kdy vydělají milion za den, že jo? Za jo, tak to, to jo, milion. no tak zálež, záleží, co streamuješ, no, tak u těch her třeba tolik ne, ale tady u toho obsahu, co říkáš, tak možná, možná jo, no. Ale to je právě otázka toho přínosu, jo, tak dobrý, já chápu, že prostě ty přinášíš lidem nějakou zábavu. Ano v různé formě. A čím je jako divnější, tím víc to vydělává peněz, už pomalu mi připadá. Ale... No, to je právě to, že jako zábava je jedna věc, to přinášíme my jako komici, mm -hmm. přinášíme zábavu. Ale že přinášejí zábavu, kterou si jenom říkáme, ty, co se na to dívají, se na to dívají třeba každý den. Protože ty že většinou streamují každý mm -hmm. den, nebo řekněme, jako v neděli ne, ale každý den. A ty jako taky neděláš stand-up každý den, a taky člověk nechodí každý večer na stand-up jako divák, jo. Chodí třeba jednou za, nevím, dva měsíce, jednou za tři měsíce. A většinou se tam zasměješ na tom stand-upu, že jako fakt tam máš části, kde prostě cípáš smíchy, což nezažiješ v normálním životě, jo. Aspoň ne v takový míře. Ale teď se díváš na někoho, kdo tam jako. Střílí ty lidi. Jo. Já se na to nedívá, jenom ty lidi, kteří to vlastně taky hrajou. No, tak musí je zajímat ta hra. Ta hra. No, je to pro spoustu lidí nepochopitelný. Hmm. Jak někdo dokáže koukat na někoho, kdo hraje hru, proč si ji nezahraje sám. Že, jako lidi, kteří to neznají, tak jim to přijde strašně divný. Ale já to třeba znám ze svého pohledu, mm -hmm. že já se občas na nějaký takový video podívám, konkrétně u jedné konkrétní počítačové hry. No. A je tam nějaký hráč, který hraje takovou kar kartičkovou hru, streamuje to několik hodin denně, je to profík, živí se tím uh, Hearthstone Battlegrounds. Mm -hmm. To je ta známá hra, kterou všichni. Myslím si, že víme, jsme pochopili. No, kromě teď vůbec neznáš. Arthur Peter <laughs> Grounds samozřejmě velmi známá karetní počítačová hra. A ty teďka koukáš na toho člověka. Pro no. mě je jednodušší se podívat na výběr z toho, co on hrál třeba za poslední týden, tak nějakou takovou nejzajímavější... – Jako kompilaci toho nejzajímavější. Ano, – Ano, ty prostě vidíš nějakou zajímavou situaci, něco se mu povedlo a já z toho vlastně mám dobrý pocit. Říkám si, wow, to je paráda, jemu se podařilo tohle, tohle, tohle. Hmm. Jo, protože když se to zahraju sám, tak se mi to podaří taky, ale třeba když hraju tu hru po desátý, ona třeba trvá hmm. 20 minut, jedna ta hra trvá 20 minut, ale to je strašného času a já nemám tolik času. Takže se chci podívat a... na minutu toho nejzajímavějšího. Já se prostě podívám na to 10-15 minutový video, u toho si dám svačinu, říkám si, ty, jo, to je fajn a ne nemusím to hrát. jako <laughs> je pravda, že lidi, co se dívají na fotbal, taky nemusí jako hrát fotbal nutně. No, nemusí, žiči, no. Se musí prostě jenom dívat na fotbal. A dobře radit a žvát na ty milionáře, co tam běhají za míčem. <laughs> <laughs> fotbal je vlastně jako film pro sportovce. Víš, že to trvá 90 minut, přesně jako přesně jak trvá typický film. Mm. Prostě trvá to 90 minut, ještě to má jako teda tu pauzu reklamní uprostřed, aby viděl víc peněz, aby lidi Přes... si došli pro popcorn a coca colu no, přitom jako 65 času ve fotbale se neděje nic. Mm. O tom jsem mluvil, že jo. Když jsem říkal, že statisticky je míč 65 uprostřed pole. To znamená, že 60... 5% to je kolik, to je třeba 60 minut se nic neděje. Ale to by to připadá jako akce. Ty, když koukáš na fotbal nebo na hokej, tak je to připadá jako akce. No, hokej jo. Hokej to hokej je, je rychlejší. Je ču, ču, je... tam se jako kosej, že ještě jsou rychlí, že jo, tak to... Ale fotbal je někdy jako, že tenhle přihraje tomuhle, ten tomu a ten zpátky tomu. A než se to rozehraje, tak to trvá třeba tři mm. minuty. A oni mezi tím každý vydělali 20 000 dolarů. Víš co? A ty se ztratil tři minuty času. Ano. No, Nevím. Prostě mi to přijde... Jako když je mistrovství světa, tak to je jako něco jiného, že jo? seš tam jako Češi, prostě. No, jak je to něčím zajímavější. Nebo jako, že třeba jako nemusíš fandit Česku, než fandit jako třeba Portugalsku, že jo? Že to... Jo, Portugal, jsi, ale to... To, je, to je vlastně jako taková friendly válka, že jo? Máš dvě strany, jsou proti sobě. No, ale jsou to dva státy. To je jako to silný. Víš, ne, že? Ne, ne. Když máš jako Manchester a nevím, Milán, tak tam to je 30 národností různých proti různým 30 národnostem. Hmm. Ale když máš jako Portugalsko a Francie a ty, víš no, co. Ono už i dneska je, nevím, víc třeba. <laughs> jako do, je, vybereš je. lidi, co dobře hrajou v fotbal a, a občanství no, jsou no, tady třeba tři... dva roky ve státě, jako v pohodě, jo? Tak jo, jsou tady jako... jaký, chtějí se podílet na tom nějak, OK, no. Je to tak, no. Dobře, tak, tak máš, tak, tak máš uh, Anglie a Itálie. To je asi tam, tam by to mohlo být. Místo <laughs> co se mi na tom našem rozhovoru líbí, a já to vím z open micu, vím to ze stand jaký ty máš vztah k tomu fotbalu, a jaký já mám vztah k tomu fotbalu, že to oba jako moc nesledujeme. Nesledujem, jako no. Jednak tomu nerozumíme, což je asi z tohohle rozhovoru poznat. Ale to je v pohodě, pojďme a... se bavit o tom, co nerozumíme. <laughs> no jasně, ale uh, já si pamatuju, právě si vzpomínám na tvůj open mic, bylo to na open micu v se zelím, v baru myslíš a ty jsi tam měl nějaký lehký set o no. tom, o tom fotbale. Ano. A no. to je jedna z mála věcí, která myslím, ono se to moc jako nepovedlo, nebo prostě lidi se nesmáli, jo? Jakoby protože, je to, protože tam byly dva lidi, uh, to je právě no, to... Ne, taky jednou tam byly nějaký, ale pak jsme jiné no. věci a to bylo samozřejmě v pohodě, to už se jako rozesmáli. No, no, no. Ale prostě víš, jenom ta abstraktní myšlenka toho, a to je právě pěkný, pro mě jako začínajícího komika je to fakt fajn vidět třeba i tebe, když se ti to občas, Ne, jako to nesedne, se, a, se, a to je to nej, nej, nejlepší, ano. že se to stává jako pořád, ano. protože když je, já jsem si uvědomil, že když seš jako říkáš poprvé tu věc, hm. tak já vlastně mám teď méně smíchu, než jsem měl jako předtím. Uh -huh. Ale méně mi to vadí. Víš, že předtím jsem se jako připravoval o hodně víc, abych měl nějaký smích, jinak uh -huh. budu v prdeli. A teď už tam jdu jenom s tou myšlenkou a vlastně mám první, když to zkouším, mám méně smíchu, než třeba před pěti lety. Uh -huh. Jsem měl jsem O hodně víc smíchu, když jsem měl první věc než teď. A není to tak, že ti to jenom tak připadá? Víš, ne. není to subjektivní není, není. pocit? Není, protože já si pamatuju, jak jsem se připravoval. Já jsem se, já jsem se na to připravoval ano. tak, že už to vlastně nebyl můj první výstup, ale byl to třeba třetí, jakoby. Jo? Ale s těma fotbalistama cítím, že tam něco je, že to, to může být dobrý. Jako je to zajímavý, je to zajímavý no. téma, ale prostě akorát ho třeba ještě nenašel. To se to si sedne, to si sedne. Ale je na tom pěkně vidět takové to očekávání od těch open miců, že tam čas mám nějaký známý nebo kamarády, nebo se zeptáš lidí, jak se jim to líbilo. No a oni právě viděli nějaký takovýhle podobný vystoupení a říkali si, to ten Tigran jsme mysleli, že jako by... to je lepší jako by vtipy. Je lepší Já říkám, to je open mic, on to říkal poprvé. No, ne, vy, jste za, vy jste zaplatili dneska tady 50 korun, tak když si zajdete na jeho show za 400 korun, tak uh, uslyšíte ty dobrý vtipy. No, takhle, to, je ten, to je ten rozdíl. Takhle, takhle to je, bohužel. To právě říkal nějaký komik, že když poprvé viděl, že byl někde, a přišel tam najednou George Carlin. že hmm. Najednou se objevil v na nějakém jako vystoupení někde v New Yorku George Carlin. A, a bylo to fakt špatný. Jakože 20 minut to bylo fakt strašný a on hmm. si jako v ten momentu uvědomil, že aha, takže George Carlin může být jako špatný. Víš, že, no, že vlastně no. a vlastně jako, že jo, jako musí být špatný, jinak nebude dobrý, že jo. Když nevíš, co je jako špatný, tak to nemůžeš hmm. z toho vyextrahovat to dobrý, že jo, potom. A nebo stačí, že tě třeba nesedne to téma, jako jsou uh, komici, kteří jsou tady v Čechách nejdelší dobu na stojáci, takže už od nich jsme viděli spoustu materiálů, ano. různýho, jo? že prostě ano. na internetu máš od každého třeba pět, 6 některých třeba víc videí a máš nějaký své oblíbený a říkáš si jo, to je super. A pak ten komik vymyslí něco novýho, protože se chce posouvat, on nechce být na jednom místě, tak vymyslí něco novýho. Tobě to třeba nesedne, jako divákovi, mm. a řekneš si, co to bylo, já chci, aby dělal to samý, co dělal předtím. Jo, aby byl úplně stejný, proč musí no, se měnit. Proč se posouvá. To je to samé jako s muzikantama, když uh, chtějí hrát nějaké svoje nové písničky a ty lidi je nutějí. Zahraj, zahraj, zahraj to samý, co hraješ. <laughs> Jaký to je, když... Jsou na komika kladený nějaké očekávání jeho fanoušků, který něco předpokládají a mají tě rádi nějakého, a ty si snažíš dělat jiný vtipy, co tě baví víc, jaký to je. Já jsem asi jako takový člověk, který. který že jsem to, já jsem to dělal vždycky jako pocitově. Já jsem si nikdy jako neříkal, že. Už nebudu dělat vtipy o tom, že jsem cizinec, ale budu dělat, jako teď, budu dál a budu dělat, mě, mě prostě, já jsem vyprávěl o tom, co se mi děje v životě. Hmm. – co, co je pro je tebe vlastně aktuální. – Co je pro mě aktuální. Mm, samozřejmě na začátku jsem, to je jak ten, to je, když se jako s někým potkáš, když se s někým poznáš poprvé, na nějaký akci, že čau, já jsem tady Pavel a já, já jsem, já potkáš se s nějakým, nevím, s hmm. Tak já, když se s někým potkám, tak taky začínám jako ten rozhovor o tom, že odkud jsem, jak dlouho jsem tady, kdy jsem přijel a jaký to tam je u nás a jestli tam ještě víš A tohle je vlastně jako metafora toho, jak šel ten můj stand-upový témata, jak šli za sebou. Že to bylo na začátku nějaké seznámení s tím publikem, že ano, jsem tady cizinec, tohle, a mám ještě tohle a pracuji jako tohle a No a pak v nějaký moment už jako nabereš tolik lidí, že už na tebe začínají chodit lidi, kteří už na tebe dřív byli. A už znají kontext. A už znají ten kontext, To je tu, ano. Hmm. A pak už prostě začínáš, nebo já jsem začal jako prostě vyprávět o tom, co, mi, co mám v životě, co se mi děje, co mě napadne. Hmm, nikdy jsem neměl nějak jako nam, nam, namířenou, nebo neměl jsem vypočítaný, že ano, teď se budu bavit o tomhle a, a za dva roky začnu to, ne, jako já se snažím posouvat jako po každý někam dál, kam si myslím, že to pro lidi může být zajímavý, ale hlavně, jako, aby, aby to bylo zajímavý pro mě. A to je podle mě strašně důležitá myšlenka, dělat to, co je zrovna aktuální pro tebe a ano, mít nějaký směr, přemýšlet o tom, není to takový to jolo, jo, teďka je to takhle a nezajímá hmm. mě, co bude v budoucnu. Samozřejmě, co nějak zajímá, máš Nějaký směr, ale zase se na to moc neupínat. Hmm. Konkrétně je zajímavý tady to téma vzhledem k našemu podcastu, kdy uh, se mě občas lidi ptají, no, ty jo, ale teď ten humor, tak k vám brzo dojdou témata, teď se nebudete mít o čem bavit, nebo víš, jako a, a, ne, a nebo, no, a jak to budete dělat za tři roky nebo za čtyři. Já říkám, já nevím, protože teď. To dělám, protože to jde, protože to no, můžeme dělat, no. protože nás to baví. Chceme to dělat i do budoucna, ale já absolutně netuším, jak to bude vypadat za dva, za tři roky, jo? nebo jestli to budeme dělat, ale prostě chceme to dělat, je to nějaký směr, ale to, jak se to vyvine, tak to já přece netuším. A to je úplně stejný. S tím stand no. že já taky nevím, co budu vyprávět za vtipy za dva roky, jaký to bude, pro jaký publikum, jestli se jim to bude líbit, jak to bude vypadat, jestli budu vystupovat v menších klubech, ve větších, jak často, vůbec nevím, protože to ovlivňuje x dalších faktorů v životě. A to je na tom asi to krásné, ne? že, že, jako, že nevíš, co se stane. Ale nějak držíš ten směr, ale věříš tomu, věříš tomu, tak držíš ten směr nějaký a ono tě to někam jako doveze. To je jak ta, taková ta scéna z, z filmu Mulholland Drive, uh -huh. kterou natočil Lynch, Lynch jak, je, jak jedou po té dálnici uh -huh. a je tam ta kamera jako v tom autě a kouká se na tu dálnici a je tma a jsou vidět jenom a vidíš jenom jako třeba 90 metrů před sebe, Uhum. Pak je tma. A to je přesně ono, že ty vidíš jenom těch 90 metrů, ale nevíš, jako co je tam dál, že tam tma, protože tam nebyl ještě, uhum. jak tam můžeš vidět. Ale čím jsi blíž, tak tím vidíš dál, ale zároveň vidíš jenom na ten kousek dál. A vlastně to není tak, že bys neviděl na krok. Ty vidíš jako třeba na tři kroky dopředu, ale nevidíš na ten čtvrtej. A když se to posuneš, tak se to posune celý. že? Vidíš ano. furt na tři kroky dopředu. Takže v tom je to asi. I zábava, že jo? Protože kdyby jsi jako přesně věděl, a přesně, to už. To je jako bys vyprávěl, tak bys šel psát nový materiál a napsal bys úplně to samé, co jsi mm -hmm. napsal třeba před rokem. To nejde vlastně. To... No, jako, jako ne, ale proč bys to dělal? Jako, Neuděláš, ty tam no? vždycky něco přidáš, protože za ten rok si něco ano, zažil ano. a nějak se posunul. Mě to trošku připomíná zase scénu, ne z filmu, ale ze seriálu, uh, jak jsem potkal tvoji matku, How I Met Your Mother. Kde, a to je strašně dojemná cena. Pro mě to byla jedna z těch nejdojemnějších, kde jeden z těch hlavních hrdinů, ten marshal, tak mu nějak zemře otec a on se s tím vyrovnává. Mm -hmm. A on vlastně tam vypráví, že vždycky měl toho tátu, za, za člověka, kdo vlastně ví všechno, jo? kdo ví, jak se má zachovat v jakých situacích. A tím, jak, ale on se stane tím dospělým, že má vlastní rodinu, má manželku, čekají třeba dítě. Tak vlastně zjistí, že on aktuálně vůbec neví, jako v tom životě, co bude dál, ale a ten jeho otec vlastně teoreticky taky nemohl vědět, jenom se tak musel tvářit, protože byl hlava rodiny a pro to dítě byl nějakou tou hlavní autoritou, tak vlastně mu došlo, aha, a já jsem teďka, já vůbec nevím, nevím, co bude dál, nevím, jaká bude budoucnost, nevím, jestli se nám bude dařit, nebo jestli prostě se dokážeme nějak protloukat. Ale vlastně pro to jeho dítě, on bude tím, kdo ví všechno a všechno dokáže. Nevím proč, ale připomnělo mi to zrovna tuhle scénu, protože taky možná to bylo daný tím, že někde třeba jel v autě, což je taková ta metafora, že máš něco před sebou a máš ano. něco za sebou. Mhm. jo, jo. jo. No, to je, to je, to je, to, prožívám asi já teď, no. Prožívám marš. Ale <laughs> Protože taky, taky jsem, jako, že, tak, když se vzpomenu na to, když mým tátovi bylo 34, hmm. tak mi bylo, bylo, kolik, třeba no, nevím, pět, hmm. nevím, jo. Hmm. tak asi tak jako nevěděl, no, co, Vlastně no, ale, ty ale jak jsi to ho měl jako toho rodiče, toho hlavního, co ví vlastně všechno, to, to 100 co dokáže všechno. No, 100%. a jako ten největší problém asi, když máš jako táta rodiny, tak je jako ten, ta starost číslo jedna je, abyste měli jako dostatek peněz, mm. měli kde žít, co jíst a prostě sešity do školy, čo no. něco. A... Dobrá zpráva je, že to je cca zodpovědnost na 18-20 let. A pak už se zase staráš jenom jako o jo. sebe a o manželku. Jo, a pak už se možná naopak o tebe starají tvoje děti. Že ti jako pošlou tamhle, víš, že ti dají dárek, pošlou ti, tati, tady máš... Když to či, dobře či, dopadne, ne? tak se s nima bavíš. Ne? Ano, tak se s nima bavíš a to. Ale vlastně ty je musíš jako dostat do toho pointu, kde oni si vystačí jako sami už. Mhm. Si můžou sami sehnat jídlo, sami sehnat přístřešek a, a už to jenom sledovat a občas jim jako pomoc a tak, ale důležitý pro mě je vychovat je tak, aby oni potom pomáhali tobě, až ty to budeš potřebovat, protože jedna věc, co jako nerozumím a nechápu, Vždycky, když vidím nějakou jako starou babičku nebo dědečka, mm. jak, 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 jak vlastně jako skoro nechodí, jo, ale takovým tím mm. pomalým krokem jdou do toho obchodu. A já si říkám, kde, kde jsou vaše děti, mm -hmm. nebo vnoučata, nebo jako kdo, kde je kdokoliv, jo. proč? Mm. Jako, můžeš jít, jako, jděte do toho, a proč s váma někdo není třeba? Mm. Víš, že je mi jasný, že nechceš chceš sedět celý den doma, mm -hmm. tak se jdeš projít, ale proč s tebou jako nikdo není? Víš, že to, je, to, je, to je smutný my třeba v Armenii jako nedáváme rodiče do domova důchodců. Mm -hmm. to, jako my tam nemáme domov v důchodců. Máme tam jako domy pro jako postižené děti mm -hmm. jo, nebo a tak dále. Ale domov důchodců, že by vyloženě tam si přišel, kam by si dával jako starý lidi, tak to tam není. To oni prostě žijou jako s tou rodinou. No. a vnoučata běhají a, a. proto ty lidi se jako v Armenii dožívají, jako že když půjdeš někam do vesnice, tam můžeš vidět třeba jako 104 letou paní. Protože jsou to ty a co no. jí drží jako v pohybu furt. Mají že, no. co dělat, mají na co myslet, mají pro co žít. To ano, je strašně ano. důležitý, že ten člověk má pro co žít. A vím si, že tady ještě relativně nedávno, je to vidět i tady na vesnici, kde natáčíme, no tak máš, to byl systém jako dvougeneračních třeba domů, měl si vejminek vlastně. Ano, jo? Ano. Prostě vždycky ta rodina žila v nějakém baráku, a pak byli třeba ty už staré rodiče, tak šli pak na ten vejmenek. A takhle se to vlastně točilo uh, pořád dokola. Ale znamená to, že ty lidi byli na jednom místě, byli v nějakém okolí, byla prostě rodina. No a teďka je to tak, že ty lidi žijou uh, hodně samostatně. Hmm. Mladí lidi, starší lidi, jo, ale to, že máš nějakou komunitu, to se vracíme k tomu tématu. Hmm tak tě je strašně posune. A když se teda vrátíme k tomu našemu hlavnímu, což je humor a což je stand-up, tak to, že nejseš úplně sám na sebe. Víš, jakože bys, prostě já si dokážu představit, pro to takhle hodně funguje v zahraničí, kde je třeba velká konkurence, že ty komici se spolu třeba moc nebavěj. Víš, že jsou jakoby mezi sebou, tak buď vystoupím já, nebo vystoupíš ty, takže s tebou se moc bavit nebudu. No. A ta, třeba tady v Čechách, tak jsem moc nezažil. Tady je nějaká třeba parta těch mladších, nově začínajících komiků a jako jasně, chodíme na nějaký akce, Každý chce na nějaký třeba placený, lepší vystoupení, větší nebo se postupně mm -hmm. propracovat, ale není to tak, že ty lidi by se spolu nebavili nebo nějak soupeřili, a naopak mi připadá, že se mezi sebou podporují, což je úplně perfektní a což si myslím, že je úplný základ. Jako nedokážu si moc představit, že by to bylo jinak, jak bych se v tom prostředí cítil a jestli vůbec bych ten stand-up dělal. No, nejspíš nedělal. No? Jako myslím si, že právě to prostředí je to, kvůli čemu tam jako chodíš. Že hmm. to jsou lidi, co smýšlejí stejně, jako, že, jako stejný smysl pro humor, bo mít smysl pro humor, tak jako hodně spojuje. Že jo? Protože to hmm. jsou většinou lidi, co, jak jsme říkali, že se neberou vážně a máš tam prostor pro tu srandu. Hmm. Že to není jako to. A jak říkáš v té Americe, tak z hodně zdrojů jako vím, že je, je, tam, kde je tohle konkurenční prostředí, že ty komici, jako, ne, že se nemají rádi, ale že se jako závidějí a tohle, mm. tak ty většinou jako nedosáhnou moc vysoko. Mm. Že právě my si to málo uvědomujeme, ale tak, jak je stand-up jako tady a co zažíváme tady, tak to zažívají to samé v Americe, mm. ale v nějaké jako větší míře, mm. jako ve velkém. Jo, že my si tady říkáme, no tady tenhle ten je moc komerční, ten říká takový komerční vtipy. oni to sami mají v Americe. že oni mají jako ty lidi, akorát my je neznáme, protože my je neposloucháme. Samozřejmě posloucháme takový ty, ty nejznámější, nejznámější je, ty, co se dostanou na Netflix. Jo, a, ale jsou tam i jako komerční, jako vyloženě komerční uh, komici, kteří, že to poznáš, že to není von. Poznáš to, když koukáš a ty vtipy jsou takový, jako prostě jenom na povrchu to jede, víš, jakože... Kdybyste tady slyšeli nějaký debilní vtip, tak mm -hmm. to samý je v Americe. Jakože fakt mm -hmm. oni zažívají úplně to samý. No, počkej, to je zajímavý téma, to si trošku rozeberme. Co rozumíš pod pojmem komerční komik? Hmm. Pod pojmem komerční komik, já z toho cejtím to, že ten člověk píše vtipy tak, jak si myslí, že publikum chce, ne tak, jak on cítí. Zrovna v ten moment. Hmm. že on, při vymýšlení toho procesu a zkoušení se snaží přijít na to. Že ten prvotní podmět k tomu je, co by se lidem líbilo. Ne. Co teď zažívám. No, ale není to částečně dobře, protože tvým cílem je pobavit publiku. To určitě. Ale myslím si, že za mě on to nemusí být jako pravda, že prvotní podmět by mělo být, o čem, co se mi teď honí hlavou, mm. o čem bych chtěl mluvit. A druhý podmět by měl být, jak udělat tak, aby to bylo vtipný. Je pravda, že zase z mého pohledu je to jenom jinými slovy, že i já bych se měl bavit. Mělo by to být no. pro mě vlastně zajímavý. Já jsem zatím ve fázi, kdy ty moje snembafy jsou zajímavý pro mě. <laughs> A bude super, když jednoho dne budou třeba zábavný i pro další lidi. <laughs> to je základ. Že je teda možný, že takový komerční komik tak se vlastně třeba moc nebaví, ale ví, že se bude bavit to publikum, nebo si myslí, že se tak bude bavit to publikum. Jo, jo, jakože konec konců rozesmát lidi, jako, to, je, to je ono, že jo, to hmm. prostě to jako nejde o nic jiného. Prostě jdeš a rozesmíváš. A je jedno, jako, jaký k tomu máš, jak se k tomu jako dohrabeš, ale myslím si, že když do toho nedáváš jako něco ze sebe, hmm. tak vlastně do té komunity nepřinášíš nic nového. Hmm. Víš to? Že ty jenom využíváš to schéma a, a ten, to, ten umělecký směr, hmm. že, že jenom to využíváš, že jenom bereš a bereš a co jste ještě vymysleli? O tohle, si vemu, jo, děl, tohle to, to si taky vemu, a tady tenhle dělal, tohle, to si taky. A už tam nedáš jako něco, víš, že tady vracím. Jo, tady tě, taky, taky, tě svezu, protože taky jsem stopoval, tak teď mám auto, tak tě taky teď svezu. No. Ne, prostě, ty, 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 ty. že prostě do toho nic nedáváš ze, ze, sebe. To mě, to mě jako na tom sere. Že bys tam, že prostě nemáš takový ambice, aby až umřeš, tak lidi si tě pamatovali a řekli si, ty vlastně, to byl originální jak hovadou, hm. že, že to byl fakt dobrý. To byl fakt dobrý, víš, Já. Možná tím jedním měřítkem bude to, co jste vy mi říkali, když jsem úplně začínal s cirkou, tak je, dělej ten stand-up tak, aby to, co říkáš, nemohl říkat někdo další. Mm -hmm. no. No, Takže ty prostě máš takový stand-up, že si řeknou, jo, tak té von, té von, to no. prostě nemůže někdo jen tak vzít a skopírovat. Jako no. dokážu si. Představit teďka spoustu stand-upů, vystoupení různých komiků našich českých vedle sebe a řekneš si: Hle, tohle to nemůže říct nikdo jiný. Mm -hmm. Jako třeba takhle specifickým komikem nebo komičkou, tak je třeba, je, mám teda moc rád, Ester Kočičková. Jo, jo. No, to je... Ta má prostě takový vystoupení, že to je neskopírovat, to prostě nikdo nemůže říct. Ty, by, ty bys řekl část jejího vystoupení, tak tě vyhodějí o tam prostě to nemůžeš říct, ale ona to říká s takovou noblesou i takový teda ostrý věci. A ty se říkáš, ty nejdřív tak šokovaně koukáš, o čem to mluví, co to vypráví, to není možný, ale je to vtipný a je to vtipný právě proto, že to vypráví ona. A to nejde skopírovat, to fakt nejde. Ale vidím spoustu dalších vystoupení a říkám si, ale dobře, tak já to můžu, tohle to bych teoreticky mohl vzít a říkat to já. A bude to stejné. Je to dobrý. No. No. Tak tohle asi jsme k tomu došli. To, tohle je ono. Jakože tohle, to je ta cesta. To, to, tohle mi vadí, no, že prostě že to vyměšlíš jenom kvůli tomu, abys to vymyslel. že? Hmm. Protože to takhle, toto to psaní, Těch vtipů a zkoušení, to je pro mě jako zážitek. Já to beru jako umělecký zážitek, že, ano. že teď jsem tady něco vytvořil, protože jsem to přesně načasoval, tak jako, víš, a přesně jsem tam dal ty slova hned za sebou a vyvolal jsem ten smích. Mhm. Víš, co úplně z obyčejné věci, jako je, nevím, pití z lahve, jo. A mhm. já jsem to dokázal jako v tom najít něco, a ty lidi se tomu smáli pět minut. To je prostě umělecký zážitek, úplně stejný, jako když písničkář napíše písničku nějakou mm -hmm. a pak ji zpívá a říká že to je ty vole, to, to pasuje dohromady. To je Emoce, nějaká melodie. Ano, ano. Jistně. A máš prostě musí kůže, že úplně z toho, jak jsi to vymyslel, jak je to jako dobrý, že to funguje. Tak pokud tohle jako nemáš, tak vlastně já nevím, jako co... Jako co tam děláš teda. Víš, <laughs> jako, že možná je to pro mě těžký pochopit, mm -hmm. možná jsem jako moc tvrdý nebo moc jako individuálně na to koukám, hmm. že nejsem objektivní, že si říkám, jo, hele, může to být i jinak, můžeš to prostě jenom psát a říct si, jo, to je dobrý. Ale jestli tam není tenhle zážitek, tak co tam jako děláš teda? No. Víš to, proč tam seš?